Lidská touha proměnit tento svět v rajskou zahradu je od nepaměti stále stejná. I naši předkové cítili, že unavená mysl a zemdlené údy se nemohou zavčasu osvěžit lépe než v pěkném libosadu, který poskytuje stín všelikých vzácných líbezných rostlin a plodů. Jistě by tedy bylo důstojné, aby byl potomstvu zachován na věčnou památku. A jsme ve Vlašimi, rozkopané, s Ondřejem. Ahoj. Tak kde je ten park? Já ho vůbec nevidím. No park totiž tady ani vidět nemůžeme. Park je totiž na opačné straně. Tak co tady děláme? Tak. Tak pojď. Já ti pomůžu. Aha. Otevírej, otevírej. Bezvadný. No, zámek je moc hezký. A kde je ten park? No, park je přece tady. To myslíš ten les? No, odsud se to tak může zdát. A vidíš to? Přitom se jedná o jeden z nejvýznamnějších parků. To jsem opravdu moc vydává. Pojď mi ho ukázat. Pojď. Nový park tady mohl vzniknout především díky zrušení starého opevňovacího systému. To samozřejmě podléhalo dobové proměně vkusu. Barokní šlechta si chtěla také užít přirozeně krásu svých nových rezidencí. Zámek je opravdu krásný. Krásný zámek. Krásný. Ale rozkopaný, to je ta potíž. I bez toho už sotva chodí. Já vás chápu. Když musíte takhle klopítat přes všechny ty díry a výmoly, kdy vlastně to děťátko čekáte? Za 6 týdnů, za měsíc. Kdo ví, tolik dětí už jsem porodila a nikdy to nebylo stejné. Letos to bylo nejhorší. Málem ke mně volali kněze. Letos? Chtěla jste říct vloni, ne? Nikoli. Letos už jsem porodila. A teď to bude ještě znovu. Manžel, tedy kníže, mi svatosvatě slíbil, že do jara bude zámek hotový. To bylo řečí. Ženy té doby to neměly lehké. I když to byly šlechtičny. No, zvláště manželka nového majitele panství, kněžna Marie Josefa. Nakonec během 24 let porodila celkem 13 dětí, z nich dokonce 6 zemřelo. Páni, jestli jí to napadlo, když se vdávala. Když stála v roce 1744 před oltářem, Bůh ví, co se jí honilo hlavou. Ale nakonec možná i to, že její nastávající zastává řadu významných postů u dvora. Tak měla být nevěsta proč pyšná. Karel Josef, kníže Ausperk, císařský tajný rada a komoří, měl nejvyšší ocenění říše. Rytíř řádu Zlatého rouna. A titul tajného rady taky nebyl jen pro okrasu. Patřila k němu i značná dávka moci. Kníže Auerksberg byl velmi bohatý a mocný pán na to, aby si mohl dovolit zřídit nový romantický park. K tomu se váže ale určitá legenda a záhada. No to je zajímá, to ano, povídej. Všechno pěkně postupně. Pěkný. No, zámek, vypadá to krásně. Jo. Dobrý. Dobrý den. No, určitě rádi. Jistě, děkujeme. Oh, děkuji. No takhle vypadá ten park nádherně. No, z té věže vypadal úplně jinak. No, tato část je taky krásně upravená.
anglický typ. Tady ve Vlašimi se jedná vlastně o jeden z nejstarších anglických parků u nás. Uměle formovaný, tvářící se jakoby přírodní park. A tady jsou nádherné. Tady jsou právě jedny z těch otevřených, ještě otevřených částí toho parku, že, které právě evokují tu anglickou část s těmi rozvolněnými loukami, s těmi staletými duby, odkazující právě k tomu anglickému pastevectví a k té anglické svobodě totiž. Anglický park totiž měl tu základní i politickou myšlenku. Byl opozicí proti francouzskému absolutistickému baroknímu parku, sešněrování člověka a podobně. Takže to anglická demokracie, svoboda, to je přece volnost a my tu volnost dáváme i přírodě. Nekřič na mě, ty ses do toho. Park vyvolává v člověku určité emoce, vážně. Přesně tato louka tomu dává tu příležitost, tomu rozletu. Tak se běhni z toho vozu, běž po té tak to zazne, to zazne. To, že sedíš na tom voze, vezou tě koně, to je velmi romantický samo o sobě. A také většina z těch parků, dobových parků 18. století právě byla komponována na jízdu parkem. To znamená na určité tempo, v určitém tempu byla diktována, akcentována, čili ty stromy měly určité rozestupy. Partie šly v určitém logickém tempu za sebou, čili z toho kočáru člověk mohl teprve ty scény si vychutnat. Stejně jako v jiných romantických parcích, ani ve Vlašimi nechyběly stavby, které měly vyvolávat nálady a pocity. Zároveň ho vedly i k přemýšlení o smyslu života a vztahu člověka k přírodě. Byly často inspirovány Orientem, antikou nebo středověkem. Hrad ale v sobě ukrývá mnohá tajemství. Zase tajemství, na to se moc těší. Můj princi. No, vypadá to trošku jako umělý, jako kdyby to byla jenom dekorace. No, na to v podstatě měla být dekorace, evokující právě tu tajemnost toho středověku. Nejenom svým vzhledem, tím cimbuřím a tak tím portálem, ale také tou dramatickou polohou na tom kamenném ostrohu. Dramatickou polohou? Na tom dramatickém ostrohu nad řekou Blanicí, vysoko se vypínajícím. Ale současně, jak už jsme o tom hovořili, i tím vnitřním vybavením. Počkej, co to znamená? Popiš mi to, zase mi to nějak zjednoduš. Tomu hradu se totiž říkalo kouzelný hrad. Ale a proč? Doslova před návštěvníkem mizel nábytek. Ale povídej, víš, co mi to připomíná? Ne. Květnou zahradu a její rotundu. Přesně tak. V podstatě to také fungovalo na podobném mechanismu, který byl pochopitelně před divákem patřičně ukryt. A mělo to taky podobný účel jako rotunda v květné zahradě? To znamená, že majitel si tak trošku chtěl pohrávat s mladými dívkami? Podobný, ale trošičku přece jenom jiný. Jsme v 18. století, takže to mohlo mít i ještě další podtext. Ovšem, doba velkých myšlenek o svobodě, rovnosti a bratrství. Ale taky čas tajných spolků, úkladů a přísah spečetěných krví. Kdo ví, co všechno asi pamatují zdi odlehlého starého hradu? Je to taky jedna z mála staveb dochovaných v tomto parku. Když máme před sebou ještě jednu velmi krásnou stavbu, která právě v sobě ukrývá ono zmíněné tajemství. Konečně bude tajemství? Tak já zase lezu dolů, jo? Ano. Tak pojď za mnou, pojď, nezdržuj se tady. Ta druhá dochovaná stavba bude asi čínský pavilon. Je opravdu krásný a taky největší v Čechách i na Moravě. Kdysi kolem něho vonily květinové záhony, ve voliéře zpívali ptáci, v bazéncích tryskaly fontány a na to všechno ze střechy pavilonu dohlížel zelený čínský drak. Prostě dokonalá idylka v režii knížecích manželů. A tady je ta záhada. Proč manželé Auersbergovi zakládají park ve svých 50 letech? Proč? Takové věci se většinou dějí i hned po získání panství. Určitě.
Navíc kněžna, která bývá považována za hlavní iniciátorku nového parku. Po 24 letech plození dětí, z nich 6 zemře, romantička zakládá romantický park. To těžko. Nebo takový Luxemburg. Většina odborníků považuje za hlavní inspirační park císařský Luxemburg. Ale po 30 letech takové věci Evropou letěly okamžitě, i hned. Tak neměli peníze nebo co? A to vůbec ne, když to byl jeden z nejbohatších rodů. Patřil jim jeden z největších vídeňských paláců, kde to žilo prostě společenský a hudební život. Tam pobýval Haydn. Dobře, platili si ty největší hudebníky. Váš kavalír má pravdu, milá slečno. V domě mého švagra se konaly nádherné bály a ty koncerty. I její veličenstvo Marie Terezie tam ráda chodila. Jednou tam hrál jakýsi zázračný 6letý chlapec. Úžasné to bylo. To mohl být Wolfgang Amadeus Mozart? No to už si nevzpomínám, ale na co si vzpomínám, že vylezl jejímu veličenstvu. Na klína polí byli na tvář drze, ale rozkošné. Tak to byl jedině Amadeus. Prosím vás, a jak to bylo s tím císařským parkem? A Luxemburg, tam bylo vždycky krásně. Měla jsem tam svoje rozkošné hnízdečko. Můj švagr, asi ho znáte, takový podmračený, někdy se dá přemluvit. A povolí mému synovci Vilémovi, aby mě tam navštívil. Vilémovi se zahrady líbily. To je slabé slovo, byl jimi prostě nadšen. Můj synovec je velmi vnímavý a vyrostl z něho pravý romantický kavalír. Takových je už dnes málo. A záhada je vyřešená. Park nebudovali rodiče, ale romantický syn, je to tak? A jak jsme slyšeli, skutečně romantikem byl každým coulem. Měl mladou ženu, sotva 15letou hraběnku z Valštejna Wartenberka, nebo zde v parku, v divočině, v takzvaném Wildnis, nechal zbudovat kulatý stůl ze 7 sedadly, podle dobových zpráv. Na tom stole byla rozložená kniha, dále tam byla lebka s kordem a celé to mělo symbolizovat jakýsi iniciační obřad mladého svobodného zednáře. A tatínek věděl, že byl svobodný zednář? No, to sice nevíme, ale každopádně synovým podnikům zde v parku moc nevěřil a také je nechtěl moc financovat. Proto se zde zachovalo tak málo staveb. Většina z nich totiž byla z málo trvanlivých dřevěných materiálů. To je doklad toho, jak nám otcové někdy málo věří. V tomto případě ke škodě nás všech. V každém zámeckém parku pobývala nějaká významná osobnost. Tak dochodil jsem ven. Tady pobýval Bedřich Smetana. Ano. A Gustav Mahler tady komponoval například svou třetí symfonii. Nedivím se. Vlašimský park není jen místem inspirace. Je zároveň rájem milovníků přírody a hlavně botaniky. Původním dřevinám parku patří javor mléč nebo habr obecný, který tady sousedí s jasanem stepilým. Ten spolu s vrbou křehkou a olší lepkavou tvoří typický porost na březích řeky. Na lukách a nivách můžete vidět třeba hrachor luční nebo pryskyřník. Netýkavka nedůtklivá zase potěší nejen ctitele botaniky, ale i českého jazyka. Do parku bylo postupně vysazováno také cizokrajné rostlinstvo. Známý kinko neboli jinan dvojlaločný, kolotočník ozdobný, tavolník vrbolistý, dokonce dva mladé exempláře sekvojovce obrovského nebo liliovník tulipánokvětý. To jsou jen některé ukázky exotiky, které můžete potkat na toulkách parkem. Ovšem králem zdejších luk zůstává už více než 3 století dub letní. I při nejlepší vůli ho nemůžete obejmout. Ten největší má obvod přes 6 metrů. Počkej,
co tady ty sochy, to se myslím nějak nehodí, takový moderní umění. To je nějaký pozůstatek sochařského sympozia nazvaný dětská fantazie. No jo, dětská fantazie, nemáme si. Tahle lávka mi připomíná část mlýnského kola. No, mě zase připomíná trošku Orient. I když, jak se tak na to dívám, tady ten princip vlastně byl známý už v italské renesanci. Ano. On totiž v sobě spojoval jednoduchost s maximální nosností. A tam to je co? No, to je další ze zvláštností zdejšího parku. Vlašimský park totiž měl hned 3 vstupní brány. To je vstupní brána? Tak to krásná, monumentální v podobě gotického hradu. Brána jako z pohádky, nebo spíš z historického válečného filmu. Však taky její vstup hlídá velká kamenná hlava Tura, erbovního zvířete Auersbergu. Jak je vidět, měli smysl pro styl i vznešenost. A taky smysl pro humor. Do štítu druhé vstupní brány, do Mašínské, umístili karikaturu na politické poměry. Český lev tady šplhá po větvi a nad erbem má místo přilby lokajský cylindr. Na hlavní přístupové cestě do parku stojí impozantní Vlašimská brána. Zdobí ji 13 erbů šlechtických majitelů Vlašimského panství. Největší patří samozřejmě knížatům z Auersbergu. Brána se dokonce stala součástí městského znaku, spolu s parkem i skutečným symbolem města. A jsme u zámku. Pane Střelko, já moc děkuju za to, že jste nás vozil vaším nádherným parkem. Máte zač, rádi jsme vás vezli. Děkujeme. Ondro, tobě opět děkuji za vyčerpávající výklad, úžasný. A vy? Mějte se krásně a choďte do zahrady.